Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství a dneska jdeme opět na noc kostelu. Je to už pátý ročník tohohle videa. A dneska mám tady opět takovou partičku, přibude ještě později Jiří. Tady máme Davida, výborně. Tady máme psa, ten k nám teda nepatří, ale je hezký. Tady je Mirka. Takovou máme tady, tady je Míša, jo, výborný. A my jdeme opět po jednotlivých kostelech. Vždycky vám řekneme, co to je za kostel. A prohlídneme to tam, natočíme nějaký záběry a potom budeme každý hodnotit od 1 do 10, od 1 do 10, jak vlastně ten kostel nás působil, jak působí na laiky. A cílem této série vždycky je vlastně poukázat na to, jak některé kostely jsou otevřené a naopak některé velice uzavřené, vlastně pro laika, pro běžného člověka, co nepatří do té kongregace, úplně nepochopitelné. A začínáme kalit a hulit, tady u tohoto úžasného satanistického pomníčku. A možná víte, že vždycky vlastně úkolem toho je obejít co nejvíc kostelu a mezi tím vždycky kalit a hulit. Takže myslím si, že to bude zajímavé a díky tomu můžeme zkoumat vlastně tu mystickou stránku. Co si o tom myslíte? Proč vlastně pijeme a hulíme do toho? Aby jsme jak psychicky zvládali, že jo? Aby jsme prozřeli. To je to taky. Je pravda, že je to hodně náročný chodit po těch kostelech, že jo? No tak jo, tak se těšíme. Přistupujeme k prvnímu kostelu, který je na Andělu a už jsme tady jednou vlastně byli. Měl by to být katolický kostel. Aspoň to vypadá podle těch obrázků. A je to kostel svatého Václava z 19. století. Jdeme rovněž. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hřešníky, pane, tady jsem čepice. Ještě dobře ti to. Že to je fakt tady strašidelný. Že jo. A hrozně ticho. Ta ženská je strašidelná, jak furt opakuje tu věc. Přesně. A ty sochy chlapů s malýma nahýma dětma jsou taky divný. Krásný. Krásný. Jo, tady musíš něco hodit, no nějaký peníze, aby se to za tebe modlilo. Máš peníze? Abys byl spasen. Mám, ale to zalepený i za to. Fakt? No jo. Není, je to protažený. Tak dej peníze, Bůh chce peníze. Bůh chce peníze, to chce pořád, jak to máme. A nic. Bože, fakt. Já jsem myslel, že to je něco jako jukebox. Nic. Tak noříme se z temnoty tohoto, této svatyně. Lidi, pověste teda, jak to na vás působilo a kolik bodů od 1 do 10, přičemž 10 je nejvíc, byste dali? Ale ještě jsem moc, no, já nechci se nebyl, ale tak 8,5. Bylo to docela strašidelný a temný. Ale nikdo nebyl v té spovědnici. Žádný Bůh. No, určitě velkolepá, těžká práce. Zajímá mě, jak dlouho je to zakonzervovaný v takovém skvělém stavu. Je tam šílená tma, spousta spovědnic, žádnou jinou jsme neskoušeli. Kolik? 1 10? 7,5 z 10. Míšo? Co mám tady hodnotit? Jako, co mě napadne? Jak to na tebe působilo? No? Jakoby, chodil by si rád do takového kostela od 1 do 10? Když dostala za
tak jako architektonicky je to nádherná stavba, ale jako to, co se tam bude dávat, to mě nezajímá. Ta paní tě nezaujala, jak říkala furt dokola tu jednu větu. Ale jo, tak je to nějaký její svět, prostě její vnímání života, smyslu a nevím čeho, prostě, když tomu jako věří, tak ať tak dělá. Od jedný do desíti? A ten kostel je jako krásný, takže já nevím, 8 třeba. Když mě to přišlo, jo, mě to přišlo teda hrozně. Takže průměr tohohle kostela je 6,75, což jsme vypočítali z hlavy. Tak super, jsme v dalším kostele. Jak se to tady jmenuje? Římskokatolická farnost u kostela svatého Prokopa. A mně se tam teda docela líbilo, byla tam hrozně zajímavá výzdoba. Co si o tom myslíte, takový stromy? A já to jsem to nejhorší ze všech. Nejhorší, jo? Já jsem teda si povídal s tím knězem. Nepříjemný lidi vevnitř. Nepříjemný lidi. Jo. Já jsem si teda povídal s tím knězem a ten dokonce, když jsem se ho ptal na ty kejženání párů, a to tak byl velice otevřený, říkal, no, nejspíš to sem taky jako dojde, ale zatím asi to zatím nevypadá. A vypadalo jako, že bych klidně chtěl, ale že jako vůbec nebyl proti tomu i třeba ženy. Já jsem říkal, no ale ženy jsou už apoštolky v Biblii a toto, tak to má smysl, že by byly knižka. No právě, a proroky mě jsou tam, no, chápu. Tak to mi přišlo, že bylo docela dobrá, no. A tak kolik byste dali vy? 3,5. 3,5, jo. Já bych dal 9. Já bych dala tak 6. 6? A ty, Míšo? Kolik bys dal ty? Co bys řekl o tom kostelu? Tak 7. Hezký kostel. Jo? Elegantní výzdoba. Super. Takže průměr je 6,375. Jsme na dalším místě a je to tady pařba. Kámo, tady byl Jan Hus? Tak to není přímo ten kostel, ale jiný. Hustý, tak to prostě je jiný kostel, ale je to taky na památku Jana Husa, toho mám rád, já jsem se narodil na Jana Husa. A je to tady hustý. Je tady o mé rockový koncert. Takže já za to určitě dávám 10. Jenom jeden jsme prošli. Tak co na to říkáš? Ale asi jako nejušklivější, je to takový nepůjčený. No a ta hudba a takhle, ten bude. Ale to bude svůj, ale ten kostel kolik? Kolik dohromady, celý ten duel? Celý duel máš na 5. 5? Kolik ty dáváš? 9,5 ze 10. Zvenku za tu hudbu. Je tak na 7, protože je tak brutálně uspěvají a je to krásný, ale ten je tak. A ta hudba nic nedává. Tak kolik dohromady ten program je? Pustí a já 10. Tak dohromady je to 8,25. Jdeme na další kostel. Je to tady na Žižkově. Máme s sebou Jiřího. Ahoj Jiří. Už jsi byl někdy na noci kostelů? Dneska jsem poprvý tady. Wow, hustý. A byl jsi v tomhle kostele někdy? Myslím, že jo, že jsem tam byl ještě. Super, tak jsme zvědaví, jak se tě bude líbit. Nesmí se natáčet. Tak tenhle kostel mě osobně hodně zklamal. Vyhnali nás dokonce i z kněžiště, tam u toho oltáře, ačkoliv jinde se tam smí, tak tady mě úplně vyhnali. Co si ty myslíš o tom kostele? Kolik z 10? Už je u věci zaříkám. Kolik ty dáváš hodnocení? Ale 4,5. Nelíbilo?
Jako by ta paní byla nepříjemná. Hrozná věc. Ale máme další razítko, takže 4,5. Z kolika, z 10? Jo, taky tak měla 4. Jo, já dávám 2, mě to hodně zklamalo, to, že na všechno měla kliče, nesmí se natáčet, nesmí se tam chodit. 2 6,5, 8,5. Jakože vlastně teďka na noc kostelu to je stejný jako běžný den, jo? 6,5, dělám 4. Ještě čekáme na Mirku. Mirko, čau. Jak hodnotíš tento kostel? 7,3. OK, zajímavé číslo. Co se ti líbilo a nelíbilo? Vlastně se mi docela líbilo ta síla toho dohledu toho boha, která je tady udělaná a vymazená. Fakt. Tak 4,76 vychází průměr, mi přijde hodně divný, ale je to možný. Tak, teď jsme se vydali na takovou cestu. Kde jsme, Dave? Ježíškov. Jsme na Vítkově. Chtěli jsme se podívat na krásný západ slunce odtud. A vlastně i ve vztahu k těm kostelům, tohle je prostě to místo, že jo, na Vítkově, kde v uvozovkách Češi porazili křížovou výpravu, která byla poslaná papežem. Takže je to takový symbol vlastně kacířství nad těma kostelama. To všichni dost nakády, tahle cesta nás docela zmohla, že jo? No, mega zmo. A co ty kostely? Vysávají vás? Jakoby, nebo dáváte čím dál tím nižší hodnocení. Protože se nemůže pít alkohol. Jo, přesně, dopředu dávám nula. Ale ne, dneska jsme na tím obešli k málo. Já bych se dožil rychle.